potom byl další dětský domov byl v Chrastavě. Nemám větší kácek nějaký. No, tam byly ty povodně velké a to. No, tam. A z Chrastavy, tam jsem dodělal základní školu. No, a z Chrastavy do Karlových Varů. Do Karlových Varů. Tam to jsem šel jako na měšťanku, na střední školu. To byla 11 letka tehdy, no. To bylo původně gymnázium a to gymnázia tehdy rušili, jo. Rušili a udělali 11 letky. No tam jsem byl 3 roky a potom od tam tak jsem byl na průmyslovku, šel jsem do Prahy. Do Prahy? A obor? Obor strojnictví. Fakt, jo? No. Strojírenství, ne? Nebo jak se to říká? A strojírenství a strojnictví, jaký je rozdíl? Dobrý. Jaký je Držím hubu. Ne, hubu nemusíš držet. No. To ti nikdo neříká, ale to není. Strojnictví, strojírenství, to je jedno a to tež. No. Dobře. No. No já se v tom nevyznám, držím hubu. Tu jednu maturitu jsem udělal potom na ty 11 let se v pořádku v Karlových Varech a potom jsem šel na to, na tu průmyslovku. A to bylo čistě jenom pro tomu se, protože nebyly žádné, tam si neměl na výběr žádnou školu, jako, jo. To nás bylo moc těch odpadlíků, studentů a tak, víš. No tak udělali ještě jakýsi nadstavbové školy. To byly 2leté. To bylo 2leté nastavbové. No. Tak od tam potom prakticky jsem měl už druhou maturitu ze strojírenství. No. A od tam na umístěnky, tehdy byly umístěnky. Umístěnky. No, oni prostě řekli, ty musíš žít tam, ty musíš žít tam, ty musíš žít tam. A strejdu dali do Opavy. A to bylo v kterém roce? V roce 1958. No. To byly krutý doby. Co? To byly krutý doby. Jo. Ty ani moc ne. Ani moc ne. A ty jsi rozený kdy? 1937. 37. 37? 37, no. A teta kdy? 45. 45? No, to už dobré, no. To je na konci války už. To jsou roky, synku. A tady jsem se, a pak jsem se osnul po Opavě. No. A strejda ti jel vlakem, řekni mu to, Neřeknu ti to všichni. do Opavy a seděli tam jakési 2 babky. Ve vlaku. No. Za glajzama, za ty, a oni, víš, tak mluvili pod... A on říká, slezsky mluvili. A on říká, Prajsky. Boha, on povídá, ne, jako taky Pražáci, ne. A ti, a on říká, já jsem jim, no. Ale tož, synku zlatý za glajzama, za ty, on říká, já jsem, nerozuměl ani slovo. No. A tak se tu dostal. Kvůli tebe asi. No asi kvůli mě. No. No. My jsme měli prvné rande 6 hodin, stejně jsme se nezešli. No. A druhé rande, no. Jo. Stálo za to a teď jsme chodili spolu jak dlouho, než jsme se vzali, ani ne půl roku. Fakt jenom takhle? No, tak málo. No, viď? Jak Já se chtěla vdávat. To měla 18 a už si myslela, že se nevdá. No, co? Jsi měla 17, ne 18. Ale 18 jsme se 17. Chce se sadit? Chce se sadit, že jsem měla 18 roku, jak jsme se brali. Jo, potom si musela čekat rok. Jak jsem musela čekat? Aby ti bylo 18. Ty si to plete s Jirkou, ne se mnou. Že já si nepletu nikdy v životě nic. My jsme se měli brát na moje 18. narozeniny 23. srpna 63, jo?
A oni, ta tvoje pitomá ambasáda a to všechno, nám to nechtěli povolit. Ten Tvoje sňatek. ambasáda, ne? Tvoje ambasáda. Co blbneš? Jo? Já ti říkám, že ty si to pleteš. Nepletu, tvoje ambasáda. Já ti říkám, My že- jsme museli mít povolení z ministerstva Ty jsi musela vnitra, mít. já nevím, z čeho Ty si ještě. musela mít. Nech si to říct, že ty si musela mít povolení. Tak já český občan. Český občan si bral cizince. No, cizince. no a ty? ten cizinec musel mít povolení, ne já. Jak to, že? Proč já bych měl mít povolení? Dobrý, dobrý. Ty jsi domácí, tak ty si musela mít povolení, že si bereš cizince. Pochop to. Dobrý. Proč musí být potřeba, když nemáš... Srpen, září, říjen, listopad. 4 měsíce nám to prodloužili, tu naši svatbu. A vůbec nám to nevadilo, že ne? Mi to vadilo strašně. Že to vůbec povolili. No, tak jsme se vzali, Jo, a odešli. neodešli. A dostali jsme, ještě ten v Ostroju, jak to dělal, ne? A dostali jsme na rybničku Svobodárku. No to ještě bylo štěstí, že jsme ji dostali. Dostal. Tu byla přecínka metr na metr, Kdo dostal? ty si dostal. Tak neříkej dostali, dostal. No, No, vidíš to? tak si dostal. No tak vidíš to. A ne já jsem si musel vzát povolení. Ty si musela mít, pochop to. Logicky pochop to. Dobře, Logicky. dobře. Logicky jsem já musela mít povolení, Ano. abych si mohla vzat cizince. No právě proto. No. To byla věc. Pochop to. Přece nepřijde tak, jak dneska máš, jo, toto, jo. Přijde ti Ruska nebo Ukrajinka, jo, a tak musí mít povolení, aby si vzala Čecha, že to je kravina jak svině. To by museli povolit Rusáci nebo Ukrajinci. Ale české ministerstvo musí mít ty povolení, aby si on mohl vzát cizinku. No, No dobře, když to tak říkáš, že no ty neříkám něco to, rozšíří. tak je to logické. No dobré, No, je to logické. no, No. já nevím. Tak jsme A mluv ze zase. Svobodárce tam žili. To ti byl jedna taková malá přecíněčka, metr na metr, To stačí a záchod, na vyzutí botu. no na vyzutí botu. No, Jeden pokoj a kuchyňská linka tam, víš? A to jsme se Kout. ještě zavěsili, kuchyňský kout teda. kout. No takže se v jednom pokoju vařilo, spalo, jedlo, všecko možné. Jo. No. A potom, ty si dědu neznal, můj tata v těch Stěbozicách, v tom paneláku, prodávali byt. Mhm. No, tak jsme si tam ten byt koupili v tom paneláku, však i od Pavlinky rodiče tam žili, že? A i já. A i ty, A no i já. vidíš. Však jo, když jsem tě měla, Ježíš, což veš? když jsem tě měla jako mimino, jsem tě musela hlídat. Řekni mi ale, No, že my jsme tam bydleli, já si vůbec nepamatuju náš byt, ale váš byt si pamatuju přesně. neblbý. Já si pamatuju obývák, pak tam byl No. pokoj, ložnice No. a kuchyň. No. A předtím byla koupelna a záchod. No. Jo. To si pamatuju, ale náš byt si nepamatuju vůbec. Neblbý. To mi řekni. No, protože já jsem tam asi byla Víc. Teď jsi byla u nás. Asi jsem byla tam. No, Tam bylo to, jak se vlezlo do obýváku, no, ten vlastně ten No. samý ten, a bylo na tom, to velké rádio bylo na tom. no, To si no, pamatuju. no, To si to jsme pamatuju. vyhodili. No, to Ano, to i si s těma pamatuju. reproduktama, no. To si pamatuju. Normálně No. to si pamatuju. To je zajímavé. No, Velmi. A tam to bylo pěkné celkem, Si no. pamatuju. Nebylo to špatné, ten byt. no, kdybyste byli v bytě, bylo by fajn. No. Jenomže pak byla katastrofa, že Strejdo? U tebe Já bych ten byt neprodal, ale ten byt byl úplně úžasný. Zahrada, garáž, všecko jsme tam měli. A ten byt si pamatuju, ale já si vůbec nepamatuju, jak jsme bydleli my. Tak si vůbec nepamatuju ten byt. Vůbec ne.
Ale tam na jednu věc to bylo fajn, jak jsme tenkrát vyhráli nad týma Rusama 4-3. My jsme se tam slezli celý panelák. Tam jsme řvali jak blázni. V jakým roce? To byl 68? U Luxu. Nebo 9? Ne, 49. to byl, ne? Ne, neblbě. Co 49? 49. to by mi byly 4 Ne, roky. 69. že to byl. 69. 69 rok. to jsem To špatně jste vyhráli, ne? říkal. Nebo vyhráli No, 4-3. No. To jsem ještě nebyla. No. To já jsem ještě nebyla. Je, A pamatuju si zahrádku No, a my jsme měli za Valma. No, Že jo? no, No, jo. to si pamatuju. hej. Těčice mi řekla,